Vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu Po dobrém. Dneska z ostravského hudebního klubu Parník. Nezapomeňte, že pokud se vám bude tento rozhovor líbit, odebírejte nás, ať na našem Spotify anebo YouTube kanálu. Naším dnešním hostem je povoláním básník, ale zaměstnáním vědec v ústavu. Pro někoho je to ostravský patriot, ale on sám se vůči tomu vymezuje. Pro jiné je to pedagog, i když už vlastně několik let neučí. Pro jiné je to zase držitel ceny Magnesia Litera. Myslím, že už nemusím více napovídat. Je to básník, spisovatel, myslitel Petr Hruška. Dobrý den. Dobrý den. Jak už jsem řekla, jste básník. Co to znamená být básníkem ve 21. století? Znamená to rezignovat na jakýkoliv většinový zájem. Znamená to počítat s úšklepky různého typu. Znamená to mít klid v takovém prostoru jakéhosi, řekněme, společenského vákua, protože vás většinou nechají na pokoji. Nejsem si jistý, jestli ti ostatní, ti další, nejsem si jistý, jestli nakonec ta volba psát básně podvědomně nespočívala i v tom, že budete-li dělat něco podobného jako psát básně, lidi vás dříve nebo později nechají úplně na pokoji, v klidu, přestanete být pro ně i provokativní, i jinak důležitý. Takže teďka po mnoha letech, co píšete básně, tak jste vlastně nedůležitý a neprovokativní a žijete si v klidu a v ústraní. Je vždycky dost lidí, kteří větří, že to, jak zdánlivě poezie a potažmo i básník je kdosi zbytný, tak, že to je velký omyl a že se tam může skrývat nějaký význam, nějaká podstatnost, kterou sice vůbec netušíme, v čem se nachází, ale větříme, že by mohla být. A takže jistý druh pozornosti, zaplať pámbu, ještě pořád poezie má a je to pořád stejné, je to něco pro někoho, nic pro všechny. Tak, jak to psal Vladimír Holan a těch několik lidí, kteří si nedovedou svůj den bez poezie představit, tak to dostatečně vyhovuje, to bohatě stačí. Já jsem četla, že se vlastně i ztotožňujete trošku s prohlášením Magora Jirouse, že básník může být rád, že mu nerozbijou hubu. No já si myslím, že to je jedno z nejpřesnějších definování situace básníka ve společnosti, možná nejenom v současné společnosti, možná to opravdu platí obecně. Básník je ten, který může být rád, že mu jeho blížní nerozbíjí hubu. Je v tom kus provokace, je v tom kus nadsázky, ale je to tak, že když už se stočí pozornost k poezii, nebo k autorovi, který poezii píše, tak to irituje, tak to trochu provokuje, protože ti lidé si říkají, co to, k čemu to je, co to tady děláš, snažíš se vypadat důležitě, proč děláš takové komplikovanosti, které zaprvé drtivou většinu lidí nezajímají a i ti, které to zajímá, tak nejsou schopni pořádně vysvětlit, co je na tom zajímá. Tak k čemu, co se to tady pokoušíte dělat. A tahle ta provokativnost k tomu patří. Ukazuje bezděčně, že tenhle svět je plný věcí, kterým nerozumíme a které nemáme ve své moci, které neznám, které nevíme. A to je důležité si uvědomovat a pociťovat, že svět není k tomu, aby nám tady podržel jako vrcajk,
a lidský život se nesestává z vědomých a z pochopitelných aktů, ale je plný paradoxů, absurdit, nečekaností a tajemných významů, které věci mají a kterými jsou propojeny. A to, že je neznáme, to, že jim nerozumíme, to, že o nich někdy ani nevíme, to ještě neznamená, že nejsou a že se nějakým důležitým způsobem nepodílejí na tom celku toho světa a na té stabilitě toho světa. Hmm. Nakolik ve svých básních reflektujete svůj život, vlastně to, co se vám děje? Třeba teďka, když tady sedíme, někdo něco řekne a potom přijdete domů a třeba si, se vám to vybaví znovu a řeknete si, to vlastně by mohl být motiv pro nějakou další báseň. Děje se to? Nebo... Samozřejmě, že jsem kontaminován vším, co podobně jako každý jiný člověk nakonec zúročuje ve svém jednání a ve svém myšlení a cítění a rozhodování všechno, co se ho za ten den dotklo a byly to často zdánlivé banality, nedůležitosti nebo taková ta pěna, takové to někdy i otravné dění kolem a ono se dotýká člověka a on na základě toho jistě volí svoje rozhodnutí, svoje reakce, volí svá slova a v tom básník není nikterak výjimečný. Ten se akorát snaží zachytit je na papíru ve tvaru básně ve verších, ale je stejně vydán na pospas a na dotek tohoto světa jako všichni ostatní a je nesmírně podstatné, které věci v jaké chvíli, v jaké konstelaci se ho dotknou. Jsou nějaká témata, která už jsou tabu? No, nejsou témata, která jsou tabu, bych řekl. Jsou postoje, které si člověk musí vlastně jistým způsobem nesnad tabuizovat, ale hlídat, aby nepropadl svým nízkostem. Ty nízkosti máme v sobě pořád a jsou pořád spolehlivě připravené stát se aktivními. A je to permanentní souboj, který nelze úspěšně vyhrát, ale který lze pouze nějak neustále praktikovat, hlídat si svoje svinstva tak, aby nezískali moc nad člověkem. A kolik z toho, co napíšete, pak jde fakt do světa? A kolik si necháte pro sebe? Patřím k autorům, kteří škrtají hodně, ale často už, řekněme, v hlavě nebo při formulování té básně nepopisuju stohy papíru, ze kterých potom vytahuju těch pár slov, ale dělám to velmi intenzivně vlastně při tom rozjímání nebo přemýšlení o té básni. Tak to jsou dlouhé procesy, často probíhají za chůze, mám to rád, zjistil jsem za ta léta, že to je způsob, který mi vyhovuje. Chodím v noci hodiny a promýšlím si nebo prociťuju tu báseň a pak ji zapíšu nad ránem a pak se k ní ale ještě mnohokrát většinou vracím a škrtám a vyměňuju slova a někdy se vracím k těm původním slovům, ale musí utéct 3 týdny a vyzkoušet se musí několik jiných slov, než člověk zjistí, že to první bylo tím slovem, které má zůstat i poslední. Je to u mě dlouhý proces a netvrdím, že je univerzální, netvrdím, že je jediný a
vůbec netvrdím, že by byl, měl být lepší, než jsou ty ostatní. Vím, že jsou autoři, kteří píšou velmi spontánně a dokonce si zakazují jakýmkoliv způsobem do textu následně zasahovat, protože by se ztratila ta autenticita té chvíle, kdy text vznikl. Já to mám jinak a potřebuju určité odstupy, potřebuju se znovu a znovu dostávat zpátky do té básně. Když se mi daří znovu pocítit vzrušení z toho textu, který byl zapsán třeba před měsícem nebo před 5 lety, tak je to pro mě známka toho, že v něm cosi živého je. Když mě míjí, pak zůstává ležet na dně v šuplíku. Hmm. Než jsme začali tenhle rozhovor, když jsme se chystali, tak jsme si povídali a vy jste prozradil, že jste teďka vlastně hodně na cestě a že potřebujete ke psaní klid, kterému se vám ale tolik asi teďka úplně nedostává a že už to trošku přehodnocujete, ten přístup k tomu možná, že často píšete v dopravních prostředcích, protože to vlastně jinak ani nejde. Je ten váš život teďka asi hodně dynamický? Je to fajn nebo vyhovuje vám to takhle? Nestěžuju si. Myslím, že jsem člověk, který nějak od podstaty k cestám tíhnul a chůze je skutečně způsob nebo projev, ve kterém se cítím obzvlášť dobře. Rád stojím, rád jím ve stoje, rád jím i za chůze. Mám rád bufety, ve kterých jsou ty pulty na stojáka a já kolem té svojí polívky můžu dokonce tak trochu tancovat a chodit kolem toho stolku. Všechno, když je všechno na nohou, tak je to podle mého názoru nebo podle mého pocitu v pořádku. Takže v tomto ohledu mě to vyhovuje. Samozřejmě, že ty cesty neznamenají jenom chůzy, ale znamenají taky nekonečné množství různých ubytování, zmatku, chaosu a tak dále. To trochu rozptiluje, ale vlastní pohyb, vlastní cesta, to je něco, co cítím, že je mi mentálně blízké. A takže je to nakonec výsledkem mých voleb, to, že trávím minimálně půlku života v posledních letech na neustálých cestách. A cestujete teda za prací, za čtením svých básní, nebo je to i rekreačně občas? Bývá to rozmanité, ale především za prací, nebo za prací. Je to otázka vystoupení a čtení na různých festivalech, na různých večerech a akcích, tak to je ten hlavní důvod mých cest. Já vím, že jste se teďka nedávno vrátil i z cesty po Americe, kde jste četl své básně. A zajímavé je, že jste je tam četl v češtině. Pak teda byl i nějaký anglický překlad, ale že ti Američani vlastně to chtěli slyšet, tu češtinu, tu syrovost toho originálu. Jaký to byl pocit číst to a vědět, že ti lidi tomu vlastně nerozumí, rozumí té atmosféře, rozumí té šťavnatosti těch slov, ale nerozumí možná těm významům, jaké to je? Oni mi vzkazovali něco důležitého. Oni mě připomínali, že ještě mnohem víc, než rozumět slovům a významům slov, je rozumět řeči, promluvě. To není totéž. A jim stačilo, nebo přišli především na tu řeč, ne na ta slova, a proto mě přemlouvali. Já jsem navrhoval, abychom v rámci urychlení těch večerů, nebo abych je nenudil a neotravoval češtinu, které nerozumí, takže přečtu 3 básně v češtině a potom necháme zaznít už jenom ty překlady. Ale oni trvali na tom všude, že to má být vše přečteno nejdřív česky. A poslouchali ty básně opravdu velmi pozorně, jako svého druhu písničky, které taky probíhají každou chvíli v nějaké jiné řeči a nám to nevadí, že nerozumíme textu tolik a jsme ochotní poslouchat písně
kvůli něčemu jinému. A oni po každé té básni přečtené reagovali ať už potleskem nějakým, nebo vzdychnutím, nebo jinými verbálními, mimoverbálními způsoby, tak jako na koncertě, na recitálu, kde se zpívají písničky. Tam je zcela přirozené po každé písni přece reagovat. A oni, jsem si uvědomil, že opravdu přišli spíš na koncert, než na čtení, poslouchali a vydávali okamžitě vzkaz, jak na ně působila ta která báseň. A to jim umožňovalo napjatě poslouchat i desátou báseň v češtině. Nejsem si úplně jistý, jestli tady by bylo dost pozornosti, kdyby někdo četl desátou báseň ve svahilštině, jestli bychom byli schopni ho takhle vnímat, protože máme pořád to čtení spojeno s tím, že musíme rozumět každému slovu a nejlépe, kdyby nám ho ještě ten autor trochu dovysvětlil. Oni měli úplně jiné ambice a bylo to velmi příjemné, vlastně vzrušující, protože jednak ta reakce bezprostřední po každé básni člověka jistým způsobem nabíjí a udržuje ho v energii a navíc právě bezděčně připomínala, že jsou tady důležitější věci, než jsou významy slov. Mlčení, akcent, intonace, to všechno dohromady tvoří taky nějaký vzkaz. A o ten jim šlo. A když potom zazněly ty anglické překlady, máte pocit, že do té angličtiny nebo i do jiných jazyků, protože vaše básně už byly přeloženy do více jazyků, nestrácí se v tom překladu, ne ta pointa, ale ten nějaký český pocit, to sdělení? Lecos se v překladu ztratí, ale v dobrém překladu se také lecos nového najde. A když je to nové v napětí a ve vazbě k tomu, co se ztratilo z toho původního, tak je ten překlad vynikající. A to je moje naděje. Já jsem se dávno smířil, respektive mě nevadí, že z toho textu se určité věci ztratit musí, když jsou přeloženy do jiného jazyka. Vždycky jenom se snažím dávat si pozor na to, aby v tom překladu pokud možno byly právě ty nové, ty nečekané věci, aby ten text se posunul někam a žil si svým způsobem. Já konec konců nejsem majitelem toho textu. Ten text je k použití, k užití, přesněji řečeno. A ten způsob užití může být různý, jakýkoliv. Přeložit tu báseň je jeden ze způsobů, jak text užít. A v tu chvíli je toho překladatele, pak je zase toho posluchače, který ho slyší. A v tomto ohledu nejsem nikterak nešťastným zhrzeným rodičem, který přišel o svoji báseň. Takhle to nevnímám. Důležité je, aby v té básni pořád něco pro někoho žilo. Kolika jazyky vy sám mluvíte? Asi pěti úplně blbě. A česky jenom trochu lépe. A takže když si potom vidíte ty překlady, tak se na to třeba všimáte si nějakých niancí, nebo je to jenom... Většinou toho nejsem schopen, záleží na tom. Jsou překlady do polštiny, kde si troufnu trochu víc, řekněme, rozumět právě zase těm významům slov, ale, nebo v němčině, velmi často to musím svěřit do rukou toho překladatele, čímž ale moje práce nekončí. Já se na to tím pádem hned nevykašlu. Já se snažím vnímat toho překladatele, co to dělá s ním. A přes různé druhy pozorování se dostávám zpátky k nějaké vazbě, jestli ten překlad je dobrý nebo ne. Já nemám šanci to poznat podle slov na papíře. Mám šanci to vytušit, trochu vycítit jenom na základě toho, jak se překladatel ptá, kde objevuje nějaká kritická místa, kde je se mnou ochoten je konzultovat,
co to s ním dělá, jak to prožívá. A tak na základě tady těchto nepřímých indicí se nakonec dozvídám něco o tom, zda ten překladatel je dobrý, nebo je to ten člověk, který je na místě, aby se toho překladu ujal. Vaše paní, vaše básně zhudebňuje, je to tak? Ano. Jaké, to je vlastně, že je taky překládá do dalšího jazyka hudebního. Jaké to pro vás je pracovat vlastně doma, takhle být i kolegové částečně, tahat si práci domů vlastně? Je to velké dobrodružství, velké vzrušení a já jsem za to moc rád. Ano, je to jeden ze způsobů čtení té poezie nebo té básně a dozvídám se o svém textu a potažmo i o sobě díky tomu moc, když slyším, jakým způsobem je zhudebňuje, tak nejenom, že si uvědomuji, že to dělá dobře a že je velmi citlivá a svojská a umí si najít svoje vyznění té básně a nebojí se té básně. To jsou všechno rozkoše. Ale hlavně se dozvídám podle toho, co z toho udělá, tak se dozvídám, jakým způsobem já můžu asi zřejmě, nebo jak to je s mým přístupem ke slovům, jak asi se sám v literatuře chci orientovat. To všechno se dozvídám zpětně na základě té její písně. Ona něco akcentuje, ona něco zdůrazňuje, ona vytvoří určité vyladění a já si uvědomuju, toto vyladění v té básni je. Aha, a to zřejmě byl i můj, ať už vědomý nebo podvědomý záměr, tam něco na ten způsob mít, tak aby ona ho mohla rozvinout. Takže prostě se dozvídám velmi mnoho o způsobu svého psaní, o způsobu, jakým se dívám na svět. Co jste se ještě dozvěděl o sobě, jak se díváte na svět díky tomu? No, nemám rád absolutoria, nemám rád něco, co zní zvlášť jednoznačně. Mám obavu, že v tomhle světě se příliš spoléháme na to, co nám patří, na to, co je spolehlivé, co má jednoduchý význam a stále míň jsme ochotni přiznávat si, že daleko důležitější je uvědomovat si proměnlivost, variabilitu věcí, to, jak nepostojí se svým významem, to, jak každou chvíli má každá věc trochu jinou roli, trochu jiný vztah a vazby k tomu ostatnímu. Jak je to zkrátka velmi křehké a neklidné všechno. A my bychom tak chtěli, Bůh ví proč, najít konečně to místo, kde je všechno pevné, kde bychom mohli spočinout, kde bychom si konečně mohli odpočinout. Nevím, kdo nám to namluvil, že máme právo na to odpočívat, že teď už konečně po tom všem, po všech těch hrůzách, po všech těch námazích, starostech, máme právo si sednout a odpočívat. Je spousta lidí, kteří dokonce považují poezii za takové místo, za takové kanape, ve kterém se odpočívá. Báseň se píše proto, abychom zapomněli na svět, abychom zapomněli na život, abychom mohli tak konečně se sesunout někam a na chvilku si odpočinout. Podle mého názoru je to přesně naopak. Báseň je vržením do života a zítřením, které s člověkem dělá divné věci a rozháže ho na hodně dlouho třeba. A takhle si myslím, že tohle je blížší smyslu poezie. No, takže sám píšu
asi způsobem, ve kterém nelze moc odpočívat, který není příliš útěšný a chlácholivý, ale který je spíš zítřující a který vzrušuje. Já sám si myslím, že nebo mám rád poezii, která mě vzrušuje. Ne, která mě sděluje nějaké pravdy, ne takovou, která je tím příslovečným pohlazením po duši, což je spojení, u kterého se mě většinou otvírá nůž v kapse. A nemám rád poezii jednoduchých soudů, nemám rád poezii heslovitou. A daleko víc mě přitahuje právě ta uhýbavá povaha, unikavá povaha slov, protože mi připomíná, že s ostatními věcmi na tomhle světě to není moc jiné. Řekl doktor poezie vlastně, protože máte udělaný doktorát, že jo, se zaměřeným na poezii, ale zároveň vaše první studia se netýkala poezie. To byly nějaké úprava vod, nerosty, podobné věci. Jaká byla ta cesta od úpravy vod až po doktorát z poezie a magnéziu literu? No, já především chci předeslat, že můj život není nikterak hrdinský. To rozhodně ne. Já jsem byl akorát stížený obvyklými komplikacemi normalizační doby v komunistickém Československu 70. 80. let. Byli jiní, kdo se uměli postavit tady těmto ubohostem a v posledku hrůzám, které komunistický systém té doby nastavoval. Já jsem byl jenom provázen tou běžnou nepřízní, se kterou se potýkala většina lidí. A jedna z těch nepřízní byla též v tom, že neměl jsem doporučení na vysokou školu ze střední školy, protože jsem byl divoký student na gymnáziu. A to bylo vše, ale díky tomu, nebo kvůli tomu, jsem nemohl jít studovat literaturu v 80. letech, na začátku 80. let. Pamětníci vědí, že to znamenalo, nejít na vysokou školu znamenalo pro muže absolvovat dvouletou vojenskou službu, což bylo něco pro mě téměř nepředstavitelného. Ale nicméně jsem se s tím smířoval, už jsem měl potom vymyšleno, že se budu živit číšníkem, to byl můj sen. Odkroutit si dvouletou vojnu a pak se živit číšníkem. Ale naskytla se tady jedna jediná možná výjimka a to byla Vysoká škola báňská. Ti komunisti, jak byli pitomí, tak potřebovali mít všecko zarovnané. Nesměla jste přečuhovat, ale také se nesmělo něčeho nedostávat a všechno muselo být zarovnané. A na té škole, která, myslím, měla vysokou úroveň, opravdu vysokou úroveň, technická univerzita, zároveň měla nedostatek studentů, protože na mnoze to znamenalo, že absolvent vysoké školy báňské bude ten, kdo bude pracovat v dole. Byť jako Steiger, jako vedoucí, ale nicméně půjde do dolů a to se málo komu chtělo. Takže nedostatek absolventů a aby zarovnali a naplnili ten stav té školy, tak byli ochotni přijmout tu a tam i někoho, kdo to doporučení na vysokou školu neměl. A kdybych byl vysloveně disidentem nebo dítětem disidenta, tak by se mi jistě nepodařilo ani toto, ale já jsem byl pouze lehce nespolehlivý a tak ve chvíli, kdy jsem udělal přijímací zkoušky z matematiky a fyziky, tak jsem mohl nastoupit na tu vysokou školu. Tam jsem měl vymyšlenou, rafinovanou kličku, kterou se dostanu na studia své milované literatury. Já totiž po prvním roce přestoupím z jedné školy na druhou. Tím zruším tu bránu toho doporučení na vysokou školu, jenom přestoupím z jedné školy na druhou a to bude
to bude ta cesta. Tak jsem si to maloval a znamenalo to pouze jediné. Dobře se učit. Tak dobře, aby mi nemohli, až budu žádat po tom roce o přestup, říci, vy se chcete jenom zachránit únikem z jedné školy na druhou, protože tady se vám nedaří, tady jste špatný student a teď to chcete tomu utéct přestupem na druhou školu, tak abych předešel téhle námitce, tak jsem se skutečně učil velmi dobře, neměl jsem na to talent, ale vydržel jsem to a po roce jsem žádal o přestup. Proděkan Aldorf, to jméno nikdy nezapomenu, proděkan Aldorf, který měl na starost tyhle ty osobní věci, tak se podíval na moje výsledky. Nejdřív řekl, vy jste byl na střední škole divoký student, pochopil jsem, že vědí všechno a že to nebude asi tak úplně hladké. A pak říká, ano, vy máte dobré výsledky, vlastně velmi dobré, vás by bylo škoda, my si vás tady necháme. Čímž se mi rozpadla má naivní představa, že přechytračím ten zhůvěřilý systém a uteču. Druhý rok jsem ztratil jakoukoliv motivaci a studoval jsem svůj obor, kterým byla právě úprava odpadních vod, úprava nerostných surovin, specializace úprava odpadních vod. Tak jsem ho studoval podstatně hůře a s odřenýma ušima jsem prolezl. Ale stejně jsem šel znovu za proděkanem Aldorfem a žádal jsem ho o přestup na literaturu. On říká, vy jste ale špatný student, vy se chcete zachránit útěkem z téhleté školy, protože vám nejde, takže to vám nedovolíme. No a tam jsem už definitivně zjistil, že cesta není, ale ten argument, nebo respektive ta představa toho, že bych musel absolvovat 2 roky vojny, byla dostatečně strašidelná na to, že jsem už potom tu školu dokončil. Takže přiznávám veřejně, že jsem inženýrem odpadních vod. A doktorem poezie. A literaturu se mohlo jít studovat až po roce 90, což jsem okamžitě učinil. A tam se potom stal i ten doktorát, na který pořád naráží. Ne, to jenom, mně se to líbí. Já sama jsem doktorkou rádia totiž, takže se mi líbí tady, že jsme se sešli doktor poezie, doktorka rádia. Úprava odpadních vod, promítá se to nějak třeba i do té vaší tvorby? Ovlivnilo to nějakou vaši báseň či sbírku? Jo, určitě. Celá ta škola, celé to studium bylo velmi podstatné. Jak jsem se posléze dozvídal sám na sobě. Zpočátku jsem myslel, že to je opravdu totální ztráta času a pochyboval jsem o tom, jestli ta volba byla šťastná, jestli jsem neměl jít opravdu na 2 roky na vojnu a dál už potom celý život pracovat ve svých oblíbených hospodách. Ale časem se ukazovalo, že tahle technická univerzita, Vysoká škola Báňská, mě vystavila zprávě, kterou jsem si do té doby neuvědomoval tolik, že věda je něco, co má hodně blízko k umění, že matematika, chemie, fyzika jsou velmi blízké, příbuzné, než kvůli sestry poezie. Protože přemýšlejí o tajemství světa a snaží se dobrat tajemství, dotknout tajemství světa vlastně stejně jako ten obraz nebo ta báseň. Akorát to dělají trochu jinými prostředky. Že prostě matematika nejsou žádné kupecké počty, ve kterých všechno sedí a pár přiblblých vzorečků, které si člověk musí pamatovat a 7 plus 5 je 12 a tak dál. Že tohle jsou kupecké počty, ale matematika je si vědoma limitů, neurčitostí,
komplikace všeho možného. Teď dokonce počítá s nekonečným. Zahrnuje nekonečno, nejenom jedno, dokonce i druhé záporné. Řada čísel je neohraničitelná realita podivuhodná, vlastně nádherná báseň. Už jenom řada čísel je nádherná báseň. Totéž Mendelova tabulka prvků. Chemická, teď je to experimentální báseň, zapsaná do zvláštního grafického zpracování, ve které věci mají svoje podobnosti a svoje vazby a zároveň prázdná místa, volná, a doplňují se další prvky a je možné s nima v relativně velmi jako tvořivém aktu pracovat. Vytváření chemických sloučenin a podobné věci, to všechno nakonec ukazovalo velkou podobnost s poezí. Takže jsem si uvědomil, že věda a literatura a umění je pouze obkružování těch tajemných věcí, které nikdy nebudeme úplně vědět a které nikdy nebudeme mít ve své moci, akorát jinými způsoby. A že si váží věda toho nepoznaného a nedefinovaného a nedefinovatelného úplně stejně jako poezie. To jenom nám zlidovila do takového toho přiblblé představy vědce jako nějakého totálně exaktního materialisty, který nechápe přesahy, netuší a je mu směšné všechno, co se nedá změřit a co se nedá spočítat. To je naše zjednodušená představa, která je živena tím, že občas opravdu narazíme na takového fach idiota. Ale v principu věda a umění jsou si hodně blízké sestry. Váš syn taky vydal už sbírku básní. Myslíte, že se vydal dobrým směrem? Teď neptám se na kvalitu těch básní, ale ptám se na to, že se vlastně rozhodl být taky básníkem. Je to něco, co mu přejete, nebo byste byl třeba jako v rámci budoucnosti toho povolání? Je to dobrá volba? Já mu přeju svobodná rozhodnutí a hlavně mu přeju to, co cítím, že má. Stejně jako moje dcera, která krásně fotí. Mě nedělá tolik radost to, že dcera fotí a syn píše básně a především skládá hudbu, protože je muzikantem. A že moje žena zpívá. Já mám radost především z toho, že je vzrušuje u skutečnosti, jako je obraz, jako je poezie, jako je hudba. A že patří mezi ty lidi, kteří tenhle druh života s tajemstvím považují za podstatný. Že to cítí jako svoji přirozenou součást a že to je doprovázeno vlastní tvorbou, to je vlastně jedno. Podstatnější je, že si umí představit nebo vycítit, že skutečnosti, jako je poezie, skutečnosti, jako je fotografie, jako je hudba, je nějakým důležitým kompatibilním článkem jejich života a že svým způsobem se podílí na tom, že se z tohohle světa ještě nezbláznili a že ho mohou velmi intenzivně prožívat. Tak z toho mám radost. Já jsem na začátku zmínila, že někteří vás označují za ostravského patriota, protože vaše tvorba je silně spjata s Moravskoslezským krajem, ale vy sám se proti tomu vymezujete, že rozhodně teda ostravským patriotem nejste, i když vlastně ze svých cest se sem neustále vracíte. Co pro vás ta Ostrava znamená? Je to prosté. Opravdu Ostrava není speciálním místem
pro mě aspoň nikoli v tom smyslu, že bych nic takového podobného nemohl v Evropě najít. A to by byl ten důvod, pro který tady zůstávám. Je to velmi prosté. Ostrava je pro mě speciálním místem, protože tady žijou lidé, kteří jsou mi nejbližší. A když se ti lidé přestěhují někam úplně jinam, tak já zbalím kufry do 14 dnů a pokud oni budou chtít a pokud to bude možné, tak já se přestěhuju za nima. A pokud se rozhodnou, že z nějakých důvodů okolností je přinutí zůstat tady, tak já se trvám tady. Ostravu vyměním za jakékoliv jiné místo, kam se přesunou moji drazí a nebude se mi po ní stýskat. Což vůbec neznamená, že tohle místo nemá svoje pozoruhodnosti a že nemá svoje půvaby. No ovšem, že má. Ale stejně jako všechna ostatní. To nadělání z razovité Ostravy, která je tak specifická, že kdybyste prošli všecko na světě, tak nic podobného neuvidíte, je mi vlastně trošinku protivná. V tomto ohledu patriot nejsem. Vím, jak Ostrava dokáže být pitomá, vím, jak dokáže být nízká, zákeřná, úplně stejně jako Praha nebo Brno. A představa neustálého klíše, které se tady opakuje, jako že tady jsou lidi přímočaři, tady vám řeknou do očí všechno a můžete si to s nima vyříkat a na druhý den je všechno čistý a jasný. Já jsem byl tolikrát svědkem takových křiváren a zákulisních jednání a podvůdku a pomluv v Ostravě, ve společnosti ostravských lidí, že odmítám tohle klišé podepsat. Protože Ostraváci jsou taky jenom lidi, že? A lidi jsou asi všude stejní. No v tomhle nepochybně. V tomhle není mezi nimi rozdíl. Akorát si tady pěstujou tu image toho, že přece jsou upřímnější a pravdomluvnější než jinde, protože jsou v Ostravě. Tohle klišé je mi obzvlášť protivné. Co pro vás znamenají lidi obecně? Je to nějaký jako prvek, se kterým se setkáváte? Je to obohacení? Dokážete si představit, že byste byl prostě sám? Už jsem to naznačil trochu teď v té odpovědi. Je to blízkost. Je to zvláštní kategorie, která mě fascinuje a kvůli které možná vlastně nejvíc píšu, respektive jestli ještě pořád mě něco při psaní zajímá, tak je to právě ta kategorie blízkosti, která není úplně nutně lidskou vlastností, ale ve vztahu lidí je zvlášť nápadná, dramatická, proměnlivá, dobrodružná. Jak to, co to je za podivný stav, kdy cítíme blízkost k něčemu, předmětu nebo k někomu, k nějakému člověku, kde se vzala, kam se zase zanoří, jestli se vůbec někdy zanoří, jestli tady není pořád a my akorát nevždy vnímáme. Jak to vlastně je? Najednou se nám zvýznamní něco, co ještě před chvílí vypadalo úplně nedůležitě, banálně a nestálo to za povšimnutí a stane se to blízkým, podstatným pro nás. Cítíme určitou vazbu. A co to je vůbec? Fyzikální veličina to není ta blízkost. Kolik to je centimetrů blízkost? Kolik to je kilometrů? Ale my víme někdy přesně, toto je nám blízké a toto ne. Odkud se to vzal tenhle ten pocit a v čem je založen a jak nás určuje? Toto všechno mě hodně zajímá i při psaní a lidé jsou tím nejzajímavějším živlem, ve kterém si tohle všechno mohu uvědomovat a nerozumět tomu a zároveň to prožívat. Takže lidé, to je pro mě především nečekaná blízkost a vzrušení z toho, že se stane. A to není málo. Hmm.
Když jsme se ještě bavili před tím rozhovorem, tak jste řekl, že jedna z variant potom do budoucna je, že už přestanete psát, že se to může stát, že na to člověk má být připraven. Může se to stát? Je to skutečně jedna z variant, že přestanete psát o lidech, o věcech, o životě? Slova nejsou povinností pro nikoho, ani pro básníka. Povinností je odmlčet se tehdy, kdy člověk cítí, že mlčení je výmluvnější a víc vypovídá než jakékoliv slovo. A tohle může opravdu přijít kdykoliv a stává se to všem úplně zase normálně bez rozdílu, tak básník v tom není výjimečný. Někdy se nám mluvit chce a někdy ne. Někdy víme, že řekneme víc ve chvíli, kdy zmlkneme. A někdy naopak musíme hledat slovo bergdeber i za cenu směšností a koktání a všech strašlivých námách a riskování, nedorozumění, ale musíme ho hledat, protože cítíme, že ta blízkost by mohla nastat skrze právě tohleto slovo. No a tady v případě psaní je to úplně stejné a může dojít velmi brzo k okamžiku, kdy člověk pocítí, že dál chce mluvit tím, že nebude psát slova, anebo nebude je artikulovat, že bude komunikovat odmlčením. Tak ještě než i my se odmlčíme, tak tenhle ten podcast se jmenuje Po dobrém a mě vlastně jenom zajímá ten název. Proč jste do toho šel? Myslel jste si, že to bude nějaké pozitivní povídání? Myslíte si, že to dobro mezi těmi lidmi je? Nebo je trošku v útlumu? Upřímně, já jsem do toho šel, protože zaprvé jsem tušil, že budu muset si znovu na základě vašich otázek sformulovávat, co je pro mě důležité, čemu věřím, co cítím, že je ohroženo. Zkrátka tyhle ty důležité věci si budu muset znovu artikulovat, znovu formulovat. A dokud tohle budu dělat, tak možná neminu ty věci podstatné. Udržuje mě to v soustředěnosti a udržuje mě to v pozornosti. A pak asi taky proto dobrodružství, že nemohu vyloučit, že tahle slova, některá z nich se náhodou nemůžou potkat s někým, kdo shledá, že jsou mu blízká. No. Tak za tohle riziko nebo za tohle dobrodružství to stálo za to. Takže vám děkuju za pozvání. No, já moc děkuju za rozhovor a budu se těšit, protože vy jste zmínil, že chystáte monografii Jana Balabána, jestli to tak můžu prozradit. Tak to si myslím, že je velká věc, která se chystá. A budu psát na podzim, začnu. Bude to třetí monografie, první byla o Karlu Šiktancovi, druhá o Ivanu Vernišovi. A protože si myslím, že do lidského života se vejdou maximálně tři monografie, tak ta třetí bude o Janu Balabánovi, příteli a vynikajícím prozaikovi, který také žil v Ostravě a který je po smrti, nicméně jeho dílo je sakramentsky živé. Tak já vám přeju, aby i to vaše dílo bylo i nadále sakramentsky živé. Děkuji moc krát za rozhovor. A vám děkuji za to, že jste se vydrželi na nás koukat. A pokud vám to nestačilo a chtěli byste vidět víc, nezapomeňte nás odebírat, ať už na našem YouTube anebo Spotify kanálu. Naším dnešním hostem byl Petr Hruška.
Mějte se krásně. Naschledanou.